Dnes policisté vyrazí k oznámení domácího násilí. Ona manželka je trošku hysterická taky. Ty to 3 týdny, co jste jí zmlátil. Tohle fakt nemá cenu, tyho. Pane, pojďte sem za náma. Slyšíte? Čeká je pátrání po nebezpečném zločinci na útěku. Se nebojte, mi nekoušem. Jste nějaký nervózní, co se děje? Na tom narození. Můžete mě říct, kam jdete? A nakonec budou hledat pohřešovanou dceru. Když myslím, že jak jsme se hádali, tak ona prostě utekla. Ale prosím tě, nepřehádně to zase. Nikde jsem ji neviděl. Viděl jsi. Ne, nikde. Delta 100. Máte u sebe nějakou zbraň? Pravdivé příběhy. Reální policisté v nasazení. Policie v akci. Svoboda tisku může být paradoxně i na škodu, jak dokazuje příklad Číny. Ještě před 20 lety čínská média v podstatě nesměla informovat o masových vraždách, kterých se v Číně stejně událo naprosté minimum. Avšak od určitého uvolnění cenzury došlo k obrovskému nárůstu masových vražd. Vrazi se inspirovali nebo odkazovali na vrahy předešlé a z Číny se tak stala země s druhým největším počtem těchto zločinů na světě. Jaká zima mi je? To je poslední dobou pořád, ne? Říká zimu uřila. No, ženská, no. Není to tím, že je zima. No počkej, ty jsi byl tady minule zahalený. A já vím, no, že mi vlastně nebylo dobře. Delta 101, já Delta 100. Delta 101 napřímo. Střednička, jeďte do ulice Puchmajerová, je tam oznamovatelka, která oznámila nějaký domácí násilí u sousedů. Rozumím, jdeme na místo. Není to zdaleka poprvé a určitě ani naposled, kdy nadstrážmistři Kamila Lůbalová a Tomáš Válek musí řešit případ domácího násilí. Tentokrát je tento závažný druh protiprávního jednání zavedl do jinak klidné části Jinonic. Zvonilo to vůbec? Tak se podívám, jo. Kde má čmelák žihadlo? Dobrý den. Vy jste nás volala. Já jsem vás volala kvůli podnájemníkům. Tam je strašně. Můžeme teda jít dovnitř nějak, jo? Jo, děkujeme. Kvůli vašim podnájemníkům teda, jo? Ano. Pojďte dál. Ježiš, pejsi. On je hodnej, nebojte se. Jo? A co se tady děje? No, manžel tam na ní řve, že jí zabije, že už to takhle prostě dál s nima nejde. Jako u sousedů někde teda, jo? To jsou podnájemníci moji. Jo, jasný. To nemáte tady nějaký tenký zdi, nebo tady že to je strašný? Tady papundekový zdi, takže jo, to je prostě strašný. Jo. A jak dlouho se to děje už tady to? Od té doby, co jsem nastěhovala, jsem měsíc. Měsíc, jo. Den o deně teda. Je to každý den. A jsou tam sami, nebo tam mají? Mají tam holčičku 10 let, takže já se bojím o ní, že zmátil manželku. To je tak, nevím, 3 týdny zpátky zmátil manželku. Jo. Takže já se prostě bojím. Už to někdy tady od nás někdo byl, řešil tady policie. Byli tady už, ale nic se nedělo. Pojďte si to poslouchnout. Ježiš, to je sem. Aha. Kde to je? Tady to je, bylo přesně to slyšet. No tady ještě stůzit takhle zaslyšení. Aha, můžeme tam nějak ukážet tam, kde to je. Tak jo, děkujeme moc. Ještě tak nás pojďte. On nějak pije? Muž? Já si myslím, že určitě. Jo. Delta 101, prosím tě, společně s oznamovatelkou, opravdu tam slyšíme přezej domácí násilí, jedeme to prověřit. I když se jednalo o denní dobu a nešlo vlastně o rušení nočního klidu, tak vlastně mohlo jít o to, že tam mohl být ohrožen život nebo zdraví osob. Já už tam něco vidím, když tak sečno, nechoďte tam vy. Však si možná vám i pejska. Policie, otevřete nám! Policie, otevřete, halo! Tam chlápek a ženská. Dobrý den. Co pak se to u vás děje, paní? Máme tady malou rozmíšku s manželem, ale... Dobrý den, já se strašně omlouvám, ale to už se nedalo prostě vydržet s váma. Já už prostě... A co děláme? Pořád. Jak nedalo vydržet? Tak my si pořád tady platíme nájem a nemůžeme se doma ani pohádat. Všechno máme zaplacené. Podívejte se, nám tady paní oznamovatelka... A máte 10-letou holku, chudák holka, jako co... Holka tady není. Holka je ve škole, za chvíli se vrátí. Jo. Tady jde o to, že my jsme vás slyšeli přes ty zdi, který vlastně tady vám paní pronajímatelka umožnila.
respektive jo. A je to opravdu hluk hrozný jakoby, i na nás. Jakoby, no, takže mám trochu sytější hlas. No. Možná máte sytější hlas, ale my jsme tady dostali hlášku, že tady se jedná o nějaký domácí násilí, my to každopádně musíme prošetřit. Takže oba dva vás teď vyzývám, ať mi předložíte vaše nějaký průkazy totožnosti, občanský průkazy nebo jiné průkazy. Určitě bylo v pořádku, že oznamovatelka nás zavolala, než abychom popřípadně řešili tuto samou věc, ale už pozdě. Nechtěli byste jít radši dovnitř, to neřešíme tady mezi dveřmi. Bude to lepší, no. Ty, tak jako já si tady platím nájem, tak, že tak. Si na něj puším, jo, a policajti mi lezou do bejváku. Hlavně vidíte, co? Trošku jsme se s manželkou chytli jako nic strašného. Trošku by se to děje už dlouhodobě. Trošku, když je to pořád něco děje tady. Ale jako zase trošku přeháníte teďko. Pořád se tady mlátí, hrnce má. Teď to tři týdny, co jste jí zmlátil. Ne, to není pravda. Pan, že vás vždycky napadl? Ne, nikdy, nikdy. Jednou. Nikdy. Jednou, že ten stávno. Víte, co nemá vůbec smysl, abyste zapírala tady, jo? To není legrace. Jo, takže pokud vás fyzicky manžel napadl, tak samozřejmě to v pořádku není, jo. Ne, my se hádáme, ale nikdy. Ne, v životě se manželku nenapadl. V životě bych takovou věc neudělal. Dobře, máme další verzi. Další věc, tady se prý hádáte i před vaší dcerou malou. Ne, to není pravda. Dcera je teďko ve škole. Když bývá doma, že jo, tak se hádáte taky. Občas na sebe možná houknem trošku, ale rozhodně to není strašný. Taková klidnější, rozumnější, řekněte mi, jak to teda tady je. Co? Vůbec se ničeho nebojte. My prostě teď máme strašný finanční problémy, takže se samozřejmě kvůli tomu hádáme. A dneska to vygradovalo tím, nám prostě řekli částku za opravu auta. Já vůbec nevím, co budeme dělat. Dobře, ale já chápu vaše problémy, ale prostě tady musí být klid. Dobře, ale malé dítě doma, to je prostě, to nejde. To je jedna věc, že je pořád sousedy, jo. To je jedna věc. Další věc je ta, že rozhodně, když máte finanční krizi, tak to neřeší to, že se budete napadat. Jo, každý den. To určitě ne, ale když je tady prostě ještě máte dceru, že jo? Jako my si nějak nenapadáme, my si řekneme svoje. Dobře, jako nic strašného, to zase není to tam samozřejmě. Ona manželka je trošku hysterická taky. Jo. Ale v klidu, pane, nemá smysl teď nějak tu situaci nějak zhoršovat smysl. Každopádně berte jaký zřetel na to, že máte to dítě a to dítě je tím svědkem těch událostí, jo, vašich hádek a jaký to bude mít potom vliv na její osobu v budoucnosti. Přesně na to odmyslete. A víte co, pokud by to tak jste chtěli pokračovat, tak mi to bude muset oznámit, jo, na OSPOD. A museli bychom to tady řešit, to není žádná sranda, vlastně je to velmi kontrolovaný a nikomu není jedno, že dítě vyrůstá v takových podmínkách. To, že samozřejmě chápu z lidského hlediska, že máte finanční krizi, což každopádně všechno je řešitelný, že jo, prostě práce je docela dost, ale nechce by se to řešili takto. Jo. Berte taky zřetel na to, že máte tu hočičku a jako moc jí to asi neprospěje k výchově a k její jakoby psychický to nějaký chápu, já to zdraví. Prostě hlavně vás tady vidí, že se tady furt hádáte. Ale my se před holkou tady nehádáme. Dobře, ale když doma tak se hádáte taky. Ale nehádáme se. O samozřejmě, vy byste se měla starat především sama o sebe. My jsme vám zaplatili nájem. Já jsem si na to ještě půjčila. Ty mlčí, mě neokřikuj. Ale je to hrozný s váma. Nějaká slušnost ale tady bude, jo, před náma. Je tady policie na místě. Trošku si važte sami sebe. Jo, jeden druhýho, prostě tohle to říkám, my se potom můžeme taky stavit prostě za školu, respektive do školy a zeptat se tý vaší holčičky sami, jako jo. A myslím no, si, že děti... klidně zeptejte, děti ona vám stejně nic jako špatného neřekne. A od vás bych opravdu očekával, že nám necháte to soukromí, když si všechno platíme, jak máme, nedlužíme vám ani korunu. To je pravda, nic ale... Nic jsme vám tady nezničili, tak se nám nepleťte do života pro boha. Já jsem co to je sama. Za problém? Ne, pane, hlavně v klidu. Manžel je pryč, ten je pořád v práci a jsem tady sama. A to je jeho problém, mě to nezajímá tohleto. A kdybyste tady něco udělal holkám, tak prosím... A to nevíte, o co se jedná vůbec, to je... Tak ale vy jste údajně pryč, už tam přišlo, co se nějak vás neohrožuju, nic vám nedělám. Je to prostě běžný hrátky, ale... Dobře, tady je prostě o to, že... Já nevím, ale opravdu není na policii, prostě se uklidnili, ale to dělá. Podle toho, co my jsme slyšeli přes tu zeď, tak to bylo velmi intenzivní. Paní pronajímatelka zavolá policajte. Když se jednalo o poměrně silnou domácí hádku a rozepři, my jsme v tom nespatřovali nic protiprávního. To se vám omlouvám, ale prostě... A za co se omlouváš, pro boha? No za co, protože když živeme, za co se asi omlouváš? Jsem tady, pane, nežijte tady. Jako nic se tady neděje.
paní, vaše... Třeba paní tady měla podezření, že tady vaše žena může být prostě v ohrožení života. Vy nepa... Tak v ohrožení života není, jak to vidíte. Ano, protože jsme se o tom museli přesvědčit, že jo? To nemusíte mít strach, protože jsme se občas pohádáme, ale tady vás žádný rány nepadají, opravdu ne. Ale my jsme to slyšeli sami. A pokud vy, tak když přijede ten váš slavný manžel, tak se doma hádáte taky. Řvete na sebe přes dvě zdi. Ale to je jednou za čas. A tady no, to není jednou za čas a naše dítě tady taky nemůže spát. No tohle to nevyřešíme, přestaň, přestaň. Nech toho, sakra. Ne, se už uklidněte. No. Ne, tohle fakt nemá cenu, ty jo. Pane, pojďte sem za náma. Slyšíte? To je průděs. No ale pán je agresivní, opravdu vás tady nenapadá. Ale pán je agresivní, no, já nejsem žádný agresivní, sakra. Ale tak podívejte, se předvádíte před náma. Tak jako když mi tady paní natáhne do bytu policajty. Dobře, měla strach. Tak jako nemám být naštvaný, sakra. Ona měla strach, to jako chápu z toho hlediska, že měla strach. Tak a se stará hlavně sama o sebe. Dobře. Já se o ní taky nestarám. Už se uklidněte trošku, je to zbytečně tady, nebo se na sebe řvát, tak jaký paviáni, jo. Vidíte, ale tady to vidíte, že prostě kdyby byl pán klidnej, tak se to s ním dá vyřešit v klidu, že jo. Jo, dobrý. Ale já s váma nic řešit nechci, chápete to? Já vám všechno platím, jak mám. Nic jsem vám neprovedl, nic jsem vám tady nezničil. Jo, a vy na mě voláte policajty? To už je trochu přes čáru, nemyslíte? Pán vaši manželku, fajn, nebo vaši dceru. Fajn. No, tak se starejte sama o sebe. Máš, já bych to tady teda uzavřela. No, jo, toto nemá smysl. Pojďte se, prostě zkuste mírnit trošku svoje vášně, ať se nemusíme jezdit po druhý, jak říkala moje kolegyně. Vy teda zraněná nejste. Ne, určitě, ne, vám se omlouvám, se vás nezlobte se, my se sami zase zvíme. Přestaň se omlouvat, podáš pro volku. A kdyby se vám něco stalo, tak pojďte. Ale pane, vy trošku teda uberte, jo, protože je tady před policií jste takové jako trošku. No, já si zvolím, že a kdybyste viděli, co se děje, když tady nejste, tak. Tak když jenom popichu, asi pojeme dál, protože teďko myslím, že se nic nezmůžeme. Holka tady taky není. Takže páně brát ohled teda na sousedku a na to, že to je vlastně... Jo, prostě než je tady pod tou střechou jenom vy. Jo, to je všechno. Paní sousedka se taky nechová tak, jak má. Ale a hlavně opatrně s tím dítětem, jo? Opatrně s tím dítětem, jinak bychom to museli hlásit. Jo, tak asi půjdeme. Dítě je to v pohodě. Dobrý. Tak se zatím mějte, jo? Tak na schranou. Na skle. Na skle. A trošku v klídku. Na místě nebyl nikdo zraněn, nikdo nechtěl zatím nic oznamovat, takže vlastně my jsme tam jako policejní hlídka byli zbyteční. Samozřejmě jsme všechny osoby zúčastněné poučili o tom, aby už to dále nedělali a šli jsme se zase po své hlídkové činnosti. Pojďte se, pro nás to je trošku složitá situace, my s tím nic moc nezmůžem. Za prvý nejsou žádný noční hodiny. Já to chápu, ale prostě teďko to byl masakr, jako to bylo. Já každopádně chápu, že jste měla strach jako ženská, když tady slyšíte nějaké věci, což samozřejmě chápu, že jste všimla sousedka, že máte možná i strach o ten byt, jo. Druhá... Ale každopádně paní zraněná nebyla, aby něco neudělal manželce, že jo, nebo ty holčičce. Myslím, bohužel teď v tomto případě nic neuděláme, to je musela paní opravdu být zmlácená, nebo nevím co. Nebo sama kdyby teď po ní napadnul sám před náma, tak samozřejmě už to budeme řešit jinak, jo, ale prostě my teďko máme trošičku svázaný v tomhle ruce. Já to chápu, ale děkujeme, chápeme, to radši lepší přijet víckrát, než aby se něco stalo, jo. Delta 100, já 101, prosím tě, tak jsme to na místě vyřešili tak nějak smluvně. Máte to docela teda slyšet fest? To jsou nějaký papírový fakt zdi, ne? To je strašný dobrá. No, to jo, no. To bylo nebylo dobrý, to tam nějak odhluční, tak to mi to docela vadilo. Tak jsme tím že s tím něco musíme udělat. Paní teda říkala, že ji nenapadl, vy jste říkala, že k vám jednou přišla. Že prej napadená byla, jako víte, co do toho nikdo nevidí. Ona to stejně většinou, ona slovo, musí jo. Sama chtít stejně, jo. No, jasně. Dobře, tak jo. Tak jo, tak děkujeme. Naschledanou. Naschledanou. Jelikož ani jeden z manželů nepotvrdil, že by se v jejich rodině děly protiprávní nepřístojnosti, policistům nezbylo nic jiného, než se vrátit do služebního vozu a ukřičenou rodinu tak zanechat svému osudu. Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.